No, ještě pár růžiček a dárek bude hotový. Baruško moje. Sama si jako ten nejkrásnější kvítek. Počkej, až tu budeš. Udělám všecko, aby se ti tu líbilo. Pěknou poličku na hraníčky. A vyřezávanou truhlu. Postavíme ji tady do rohu. A tady bude vyřezávaný stůl. A pěkná dubová lavice. Budeme sedávat naproti sobě a dívat se jeden druhému do očí. Ale Kubo, to by byla zábava. Baruško, to jsem rád, že jsi přišla. Já nechci vysedávat doma. Ani teď, ani potom. Chci se bavit, chodit k muzice. Třeba dnes. Ale... Kubo, pojď si zatancovat. Baruško... Pořád trčíš jen tady, pořád jen práce. K čemu to je? Ale vždyť to dělám pro tebe, Baruško. Chci, abychom se brzy vzali a to, co teď dělám, to je překvapení. Takže dnes si zatancovat zase nepůjdem. No, dnes ne. Já nemůžu. Tak půjdu sama. Baruško, počkej! Nechoď! Počkej do zítřka. Zítra ti k muzice přinesu dárek. Zásnubní. No, především ti ho dám. Ti budou koukat, uvidíš. A potom se vytancujem, až tě budou nohy bolet. Slibuješ? Slibuju. Ale jestli svůj slib nesplníš, najdu si jiného tanečníka. Splním. Ale dej mi malou zálohu. Aspoň maličkou. A dárek přineseš? Přinesu. Vždyť jsem ti to slíbil. Neměl jsem to slibovat. Do zítřka truhličku dokončit nedokážu, i kdybych dělal celou noc. Aspoň ne tak, jak bych chtěl. Dvě růžičky. A já chtěl udělat jednu vedle druhé i s lístečky, aby celá truhlička jen kvetla. Večer. Copak? Copak? Práce se ti nedaří? Dobrý večer. Kde se tu berete, stařenko? Vůbec jsem vás neslyšel. Podívej se. Potřebuje opravit. Spravíš mi to?
Ale babičko, já teď vůbec nemám čas. Když já tu židličku moc potřebuju, sedávám na ní, když přebírám bylinky. A bylinky jsou moc vzácné. Lidé za mnou chodí zdaleka a já dám každému tu, která mu pomůže a přidám dobrou radu. No tak se posaďte. Já vám to spravím. Kdybyste tak uměla poradit i mě. Možná, že bych uměla. Vy mě znáte. Já tu znám každého. Ať je starý nebo mladý. To znáte i Barušku. Baře znám. Pohledné děvče. Stařenko, vy řeknete jen tak pohledné děvče. Pohledných děvčat je plno. Ale Baruška je jenom jediná, nejkrásnější ze všech. Široko daleko si její kráse žádná nevyrovná. Já vím. Oči jako dva ohýnky, vlasy voňavé, tváře z dělíky a pusa jako zralá jahoda. Ano, takovou nevěstu nemá nikdo. A proto bych ji chtěl k zásnubám dát také něco tak krásného. No podívejte. Tahle truhlička měla být plná růžiček, jako rozkvetlá kytice, a zatím jsem stačil vyřezat jenom dvě. Slíbil jsem přinést dárek zítra k muzice, aby ho všichni viděli. Ale vždyť je pěkná, hladká, ani jediný suk. Pěkná snad, ale ne krásná. Ne taková, jakou by si zasloužila Baruška. To přece není žádné neštěstí, Kubo. Má-li tě ráda, bude mít i tak z dárku radost. Pamatuj si, Kubo, krása pro oko není ta pravá krása. Pravá krása ta je uvnitř člověka. Ale abys neřekl, poradím ti, za to, že jsi mi opravil židličku. Když dáš do truhličky snítku z kouzelného modřínu, bude i truhlička kouzelná. Celá rozkvete kouzelnými kvítky, ani je nemusíš vyřezávat. Ale stařenko. A budou kvést a vonět a pokvetou stále jako láska. Děkuju, stařenko. Děkuju za tu radu. Jenom mi rychle řekněte, kde takovou kouzelnou větvičku najdu. Kouzelný modřín je vidět i zdaleka. Třpití se jako stříbro a září do tmy. Ale trhat se musí přesně o půlnoci. Ale kde roste, kde? Nad velikou roklí. A tam je to nebezpečné i vedené, natož v noci. Rozmysli si to, Kubo. Má-li tě Bára opravdu ráda, vezme si tě i bez té krásné truhličky. Ne, ne. Musím se tam vypravit ještě dnes. Jak myslíš, Kubo? Pro Barunku půjdu kamkoliv. A ničeho se neleknu. Stařenko, já... Stařenko... Thank you.
vysedat. Cesta žádná. Snad tudy. Kubo, ne. Vychoď dál. Jinak tě nespatří mé sestry. Že by to byl tamhle ten strop. Ale ne. To se jen větve třpití v měsíčním svitu. Ale na kopci vidím zář. To bude ten kouzelný modřin. Musím se tam nějak dostat. Ne, Kubo. Tam ne. Copak tam nevede žádná cesta? Jen samé větve a křoví. Snad tudy. A tohle. To už není samo sebou. Něco mi brání jít dál. Nebo snad někdo? To jsem já, Kubu. Bílá modřínka. Bílá modřínka. Proč mi bráníš v cestě? Nechci ti škodit. Naopak. Bojím se o tvůj život. O můj život říkáš? A proto na mě házíš větve? To ne. Tak mě pusť. Musím utrhnout větvičku z kouzelného modřínu pro moji nevěstu. Za chvíli bude půlnoc. A právě o půlnoci musím tu větvičku utrhnout, aby v sobě měla to pravé kouzlo. Prosím tě, modřínko, nech mě jít. Počkej, slyšíš, tu tančí mé sestry. Kdyby tě spatřili, už by se z domu nevrátil. Ne, Kubo. Poslouchej mě. Zítra musím dát svatební dárek svoji nevěstě. Slíbil jsem to a chci, aby se jí dárek líbil. Stařenka mi poradila, abych utrhnul větvičku z kouzelného modřínu. A pak prý bude můj dárek tak krásný, jako je i moje nevěsta. A já věřím, že stařenka mluvila pravdu. Stařenka mluví vždycky pravdu, Kubo. Je moudrá a pomáhá lidem. Takže opravdu má ta větvička takovou moc. Pověz, víš to? Má, Kubo. Ale může tě to stát život. Copak bez dárku by tě tvá nevěsta nechtěla. Já jí nemůžu dát obyčejný dárek. Varuška je nejkrásnější dívka z celé vsi. Takové vlasy, jako má ona, nemá žádná druhá. A oči jako dvě hvězdy. A když se podívá... Stařenka ti dobře poradila, Kubo. A taky já ti pomůžu. Tady máš kouzelnou modřínovou větvičku. Dej ji do truhličky. Ti pomůže najít takovou nevěstu, která tě bude mít opravdu ráda. Modřínko, ani nevíš, jak jsi mě pomohla. Děkuju ti. Ale teď už rychle domů. Běž. Ale modřínko... Nezdržuj se, poslechni, běž. To jsme moc potřebovali pod maso a taky k srnčímu. Stařenko, to vaše koření to vaří samo. Tak, děkuju. A tady? Tady máte. Tak, a zase přijďte. Děkuju.
Až nasuším, tak zase přinesu. Bylinky, ty jsou dobré na všechno. A pro nás byste neměla bylinku, stařenko. A na co pak by měla být? Na lásku. Na krásu. Co pak tobě se jí nedostává? Je nejhezčí z celé vesnice. Však ona to ví, viď, Báro. Vy mě znáte? Znám. A znám i toho tvého Kubu. Neboj se, přijde. A vím, že tě má Báro opravdu rád. Jak to víte? Ne. Já vím věcí. I to, že jsi právě teď moc zvědavá. Však má proč, viď, Báro. Zásnubní dárek není jen tak. Ten se nedává každý den. A já ho dostanu právě dnes. Třeba to bude prsten. Třeba. Určitě to bude něco nádherného. Nejcennější dárek je ten, který se dostává z lásky. Baruško, tohle je dárek pro tebe. Yeah. Chtěl bych, aby se stala mou ženou. Kubíčku. Ta je krásná, Kubíčku. Ale řekni mi, co je uvnitř? Co jsi mi přinesl? Ale Baruško... Ne, počkej, počkej. Já sama. Ať to všichni vidí. Ale Baruško, ta truhlička je dárek. Obyčejná větvička z modřínu. Ale ta větvička, ta je... Tak tohle je tvůj zásnubní dárek. Takhle moc mě máš rád? Ani prstýnek mi nedáš? Ale já ano, Báro. Tady je. A za jeden jediný tanec. Kdybych já byl tvým ženichem, dal bych ti prstenů a nových šatů plnou truhlu. Ale pořádnou, ne takovouhle. Yeah. Muziko! Baruško, já tě mám rád. Podívejte, to je dárek. A jak září. Září, září. Dokonce víc než tvé oči. Zdá se mi, že trochu pohasly, Báro. Vidíš? A já myslel, že budeš tím nejkrásnějším dárkem pro moji nevěstu. Kouzelná modřínová větvička.
Větvička suchá, květy jak uvadlé. Ani se nedivím, že se Barušce dárek nelíbil. To mi stařenka pěkně poradila. Naletěl jsem. Podvedli mě obě. Ona i Modřínka. Nepodvedli, Kubo. Kdyby tě Bára opravdu milovala, nestalo by se to. Modřínová větvička je kouzelná. A uschla, protože chybí láska. Proto uvadly i květy. Ale jak to? Já mám Báru opravdu rád. Ty ano, Kubo. Tvoje láska byla upřímná, ale Bářina ne. Modřínová větvička ti ukázala pravdu, protože dokáže rozeznat pravou lásku od nepravé. Právě tohle je její největší kouzlo. Pěkné kouzlo. Připravilo mě o nevěstu. Modřínko, prosím tě, ať se mi Bára vrátí. Ať mě má zase ráda. Znáš kouzla? Dej mi nějakou čarovnou bylinku. Takovou bylinku já neznám, Kubo. Ale chci ti pomoci. Pojď, vyvedu tě z lesa. Blíží se půlnoc. Je úplněk a tady je to pro tebe nebezpečné. Když mi nemůžeš vrátit Báru, tak o tvoji pomoc nestojím. Sám jsem přišel, sám odejdu. Kubo, počkej! Nech mě být! Kubo, ne! Nechoď tam! Sestřičky, ne! To nesmíte! Máme tu hosta! Pojď si s námi zatancovat. Ne, nechte mě, nechci tancovat. Ale my chceme dokola, chasníku, dokola. Sestřičky, ne. Puste ho. Je náš, nech nám ho. Chci ti pomoct, Kubo. Chci, abys byl šťastný. Šťastný? Proč šťastný? Proč? Proč se ho zastáváš? Proč ho chráníš? Je to člověk. Ty jsi víla, patříš k nám, Modřínko. Tady je naše království. On je tu vetřelce. Je náš, nech nám ho. Utancujeme. Utancujeme ho k smrti. Prosím vás, sestřičky, ne. Nechte ho. Puste ho. Ušetřte ho. Prosím. Pamatuj se, Modřínko. Nemůžeš bránit člověka. Víš, co by tě čekalo? Vím, ale Kuba je hodný, znám ho. Má srdce plné lásky. A já ho zachráním. Nedělej to. Cena, kterou zaplatíš, je příliš veliká. Jsme tvoje sestry. Ztratíš nás všechny. Čeká tě prokletí. Stejně tě nedám, Kubo. Jděte od něho. Naše královna. Porušila se lesní zákon, Modřínko. Buď prokleta. Od této chvíle nepatříš mezi nás. Beru ti kouzlo mládí a krásu. Tvoje tvář bude vrásčitá jako kůra starého dubu. Tvé vlasy se budou podobat houští, co roste na dně rokle. Zůstaneš samotná. Nikdo nebude chtít hledět na tvoji tvář. Nikdo tě nebude chtít. Uvidíš, jak chutná lidský úděl. Poznáš zradu, nevděk, posměch a žal. Leda bys poznala lidskou lásku, která by zlomila moje kouzlo, ale tomu nevěřím. A ty si nedělej naději. Zůstaneš opuštěná. Navždy. Modřínko, zachránila jsi mi život.
Děkuji ti za to. Opustila si své sestry, stihnul tě hněv lesní královny, a to všechno kvůli mně. Nenechám tě opuštěnou, slibuju ti to. Pojď se mnou domů. Třeba můžeš být mou ženou. Počkej, Kubo. Neslibuji. Tolik jsem si přála slyšet to, co říkáš. No tak vidíš. Ale dřív. Ne teď. A ne takhle. Já svůj slib nezruším. Pojď, můžeme jít. Ne, Kubo. Bez lásky, ne. Říkáš to jen ze soucitu. Vidíš? Tady je důkaz. Kouzelná modřínová větvička. Kdybys mě opravdu miloval, celá truhlička by kvetla. Běž. Jsi volný. S Bohem, modřinko. Nejde mi to. A vlastně proč bych to dělal? Nemám pro koho. Bára mě opustila. A Modřínka? Je někde v lese sama opuštěná. Prokletá lesní královnou. Modřinko, ty jediná si mě měla ráda. Obětovala ses, abys mi zachránila život, a já nechal jsem tě odejít. Vždyť já jsem tě vlastně zradil. Dobrý den, Jakube. Dobrý den. Vidím, že se ti myšlenky brouzdají po lese. A já ti nesu práci. Co potřebujete? Ale zlomila se mi měchačka na míchání bylinek. Uděláš mi novou. No, dílo se mi nevede. Ale na tohle snad ještě stačím. Pojďte, stařenko. Posaďte se. Pravá krása ta je uvnitř člověka. Ale jestli svůj slib nesplníš, najdu si jiného tanečníka. Splnil. Buď prokleta. Od této chvíle nepatříš mezi nás. Stejně tě nedám, Kubo. Čeká tě prokletí. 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 Bez lásky ne, Kubo. Běž. Jsi volný. Tak?
Hotovo. Pěkná, co? S tou navaříte bylinek pro celou vesnici. Jak se to mohlo stát? Že bych si toho suku nevšiml. Já bych do toho... To nic, Kubo. Mám čas. Přijdu jindy. Ale ty příště lépe vybírej. To máš jako s lidmi. Na pohled krásný, ale uvnitř škoda slov. A víš ty, že to může být i naopak, Jakube? Stařenko, co stojíte? Pojďte si sednout. Ale já... Pojďte si sednout, no. Děkuju. Tak. Tak už jsi našel nevěstu? Jaká je to krasavice. Určitě tančí jako víla. A ty si nezatančíš? Co po mně chceš? Co? No přece dárek. Krásný dárek pro tvoji krásnou bar. Už jsi mi ho přinesl? Ne. A ani nepřinesu. Na takové dárky, jaké ty bys chtěla, já nemám. A tobě jde přece jenom o dárky, ne? No a? Naštěstí si najdou tací, co mi je dají. Kroupo! Dopi to pivo a pojď. Chci tančit. Tak hloupý. Proč jsem tě nechal odejít? Modřínko, moje milá... Ozvi se mi. Modřínko. Modřínko! Modřínko moje, ty jediná si mě měla ráda a já jsem tě zklamal. Co bych dal za to, kdyby se zvrátila? Mám tě rád a chci tě takovou, jaká jsi. Vrátila. Věříš mi? Kubíčku, můj zlatý. Věřím. Vidíš? Tady je důkaz.
Moje. Poslouchej, mám tě rád. Proč se posmíváte? Modřínka je moje nevěsta. A je krásná. Je krásná uvnitř. V srdci, ale to vy nevidíte. Pravá krása se nedá vidět pouhým okem. Je uvnitř člověka. Je to ta největší vzácnost na světě. Pojď, Modřinko. Zatančíme si. Copak ty nevíš, že láskou lidé krásní? A naopak, Váro, naopak.